já tady vyrábím svíčky a vyrobím to tak, že vezmu knot, vlastně to je provázek, pak ho namočím do vosku, pak počkám, až to odkape a pak to dám sem, protože tam je teplo nad tím, aby to bylo rychlejší. A pak to tam dám zase, takhle vlastně dokola. Tluču máslo. Musíte mít mlíko nejlépe čerstvý. Ne z krámu, už odebraný a musí tam být hodně smetany. Čím víc, tím líp. Dáte to do díže, nějaký tlouk a tlučete. A jak tlučete, tak se vám takhle schromažďují hrudky a to už je máslo. Normální máslo a 3/4 hodiny můžete tlouct, já nevím, tohle je tak na 4 litru. Udělají se vám hrudky, dáte si je stranou, pak to necháte odpočinout, já nevím, 15 minut, 20 a seberete z toho zbytek toho másla. To, co zbyde dole, to je podmáslí vlastně a to už se odevzdává tamhle sejrařům a ty v tom vařej sejry. Dám mlíko, to ohřeju na nějakých 40 stupňů a potom se do toho přidá to podmáslí. Ještě lžička soli a dá se to stranou a ono se to potom udělá takový jakoby puding. To já potom přeleju tadyhle do plátínka a vymačkávám z toho zbytek vody. To je syrovátka, z toho se potom může dělat taky sejra. A vlastně ten bochánek, co mi zůstane toho sejra, tak ještě vyvařím v té syrovátce zvlášť a pak to dám uschnout. Mezi ty dva. Tak, navrátíš. Kolik už jste dneska upletl? Tak pomlásek. Několik desítek určitě. Hezky. Děkujeme. Koukej, jak máma udělala hezkou. Teda, koho vymrskám jako prvního? Ten moje. Jo. Kolik už jste jich vyrobili od rána? 33 je teď už. A ještě a jsme na konci. Může to trvat tak půl hodiny až hodinu jedna vedlepka. Tak, super. A jdem teda se podívat na ty Velikonoce ve světě. Tak můžem. V Rakousku se Velikonoce slaví ve velkém stylu. Hodně. Lidi chodí v průvodu, který je doprovázen divadelníma hrama, to znamená, že tam různě blbnou, hrajou divadlo. Tady jsem taky zdobím. Nemáme bylínky. To jste všechno vyráběli sami, Jani? Ano, to vyráběli hlavně děti. Já jsem jim jenom říkala, co všechno mají dělat. A navíc oni vlastně jakoby slepě dělali určitý úkony a nevěděli vůbec, jak, co vlastně dělá, jak to bude doopravdy potom. Protože každý dělá něco jiného. A teď se to spojilo a je z toho nádhera. Jo. Takže nikdo neviděl dopředu nic, co dělá. Jenom každý dostal nějaký úkol, speciálně malinký. A teď se to spojilo dohromady, takže je to společný dílo.